formulář. Kdo židli má, bydlí, říká se. A také stůl, postel, skříň nebo kuchyňskou linku. Doba se mění, jiná je móda, různé jsou materiály, ale jedno přeci jen zůstává. Dřevo a jeho kouzlo. Kdo ho objeví, těžko se s ním loučí. Je nedílnou součástí našich domovů a proto své nepostradatelné místo má i ten, kdo se dřevem umí pracovat. Profesionály v této oblasti vychovává obor truhlář. Ať už je to truhlář pro výrobu nábytku nebo truhlář stavební, musí zvládat tradiční truhlářské postupy výroby. I když se dnes nabízí používání moderních strojů, práce s hoblíkem nebo dlátem je jako malá násobilka. Truhlář je člověk, který dřevo zná, ví, jak s ním zacházet, co od něho očekávat a jak ho upravit. V práci mu pomáhají také dřevoobráběcí stroje. Nicméně šikovnost truhláře je v praxi velmi důležitá. Tady například připravují spárovky daných rozměrů. Práce musí být přesná, protože tyto dřevěné díly jsou určeny pro další průmyslovou výrobu. Dřevo je měkký, příjemný materiál, a tak i když tu frézky a lisy jedou na plné obrátky, vůně dřeva se odtud nevytratila. Zde na tomto pracovišti vyrábíme kancelářský nábytek, který dostaneme vedle z elektrodílny, který máme připravený, olepený, nařezaný, a tady ho pomocí stužidel, lepidel a lamel dáváme dohromady a poté se to odváží pryč. Poznáváte, co vznikne z těchto dílů? Bude to kuchyňská linka. Teď ale truhláři připravují její jednotlivé díly. K úpravě povrchu používáme formátovací pilu, spodní protahovací frézku, vrchní protahovací frézku, pásové brusky a jiné stroje. Truhlařina ale rozhodně není jen práce s rovnými díly. Šikovný truhlář si umí poradit s různými atypickými tvary. To je chvíle, kdy namísto dřevoobráběcích strojů přicházejí hoblíky, pilky, rašple, dláta a spousta dalšího nářadí. Tady se také nejvíce projeví cit pro práci, estetické vnímání a zručnost. Kdo jsou tito mladí truhláři? Jsou to teprve žáci oboru truhlář, tříletého učebního oboru. Ti se svému řemeslu teprve učí. Na čem? Na jednoduchých výrobcích, na kterých se seznamují s tou nejzákladnější prací se dřevem. Ty základní práce jsou hoblování s různými druhy hoblíků a pak samozřejmě řezání a dlabání, a to zase slouží pro zhotovování čepů a pro otevřené ozuby. Tady vidíte, jak spojit jednotlivé strany zásuvky bez jediného hřebíku. Tady zase vzniká nová dřevěná židlička. Ale tady je to už jiná kategorie. Tohle je srovnávací fréska a používá se k srovnávání hran a ploch. Nacházíme se u tloušťkovací frézky, používáme ji na dosažení tloušťky a šířky materiálu. Právě se chystám použít formátovací pilu na seříznutí rozměru spárovky, kterou potřebuji na rozměr zaříznout po dílce a šířce, a na to si potřebuji vyměnit kotouč pilový na jemnější předřez. Budoucí truhláři se učí nejenom s těmito stroji zacházet, ale také je seřizovat a provádět na nich drobné opravy. Vyznají se také v konstrukční, technologické a výkresové dokumentaci. Umí vybrat správný stroj a postup pro tu kterou činnost. Předpoklady jsou zručnost, manuální, představivost, přesnost a chuť do práce. A kdo má ruce opravdu šikovné, naučí se i řezbářství.
výsledky jsou vidět jak na soustru, tak na kopírovací zařízení, tak na řezbařině ty dláta, když kluci vemou do ruky, tak je prostě vidět za nimi nějaký kus práce, s který mají radost. Vznikají tak originální díly pro nový nábytek, repliky starého nábytku nebo celá umělecká díla. Šikovný truhlář se prostě nestratí. Tak co říkáte? Zaujal vás tento obor? Ještě více informací se dozvíte na internetových stránkách škol nebo na adrese www.infoabsolvent.cz.